V sobotu 24. listopadu uspořádal oddíl TTC Medovinka Hlinsko ve své herně regionální neboli okresní přebory v kategorii starší žactvo. Přeborů se zúčastnilo 14 chlapců a 3 děvčata z oddílu TTC Medovinka Hlinsko, Sokol Chrudim, TTC Skuteč a Sokol Holetín. Chyběla mládež z oddílu Linea Chrudim, dále Chrast, Proseč, Luže, Slatiňany nebo Trojovice. Hrálo se od 9 hodin v herně stolního tenisu na zimním stadionu. Především turnaj chlapců měl i přes malou účast velmi dobrou sportovní úroveň. Turnaj ke spokojenosti všech účastníků řídila dvojice Klinecký-Rybenský. Mezi dívkami zvítězila Bartošová ze Sokolu Chrudim před druhou Hegenbartovou ze stejného týmu a třetí domácí Kilarovou. V kategorii chlapců vyhrál Lorenz za TTC Skuteč. Druhý se umístil Hlinecký Plachý, který tak pro zdravotní problémy neobhájil loňský titul. Třetí skončil Šula ze Sokolu Chrudim a čtvrtý Zahálka za domácí oddíl. Vítězové obdrželi medaily a diplom. Na závěr klub TTC Medovinka Hlinsko přeje všem hráčům, kteří postoupí na krajské přebory, co nejlepší výsledky.